Ahoj všichni, já vás zdravím dalším videem Hraj si se mnou hračky pro děti. Takže dneska tady mám zase Playmobil set a mám tady sice jenom sáček. No, někdy to prostě chodí ne v krabicích, ale v sáčkách. Takže číslo to má 6513. Co by to tak mohlo být? Autobus? Ne. Je to karavan. Takže takový rodinný karavan a ten dneska vybalíme a já vám ho představím. Takže otevřem to. Takže otevřem a mrknem na to. Je to, to jsou nějaký sedačky nebo co. Tady je další sáček. Jaký regálky, stoly. Tady je návod. Samolepky. Super, super. A k tomu máme přímo tady ty věci na ten karavan. Tady je další. Dívám se, co to je. To jsou pneumatiky asi a další věci. Jsou měkoučky, takže jsou elastický. No a pak, co tady máme dál? Pak je tady ta kostra toho karavanu. Takže vypadá pěkně. Dokonce i sprcha tam je, takže to je fakt pecka. Tak to je fakt super. Já se dívám. Takže tohle se mi líbí fakt asi nejvíc, že tam je ta sprcha, prostě všechno, umyvadýlko. No, takže uvidíme. Rozbalím ty sáčky. Takže vypadá, že ten set je z roku 2013. Jsou tady párečky, nějaký další věci, navigace a všechno možný. Pak jsou tady okna. A tady je návod. Takže... Mrknu na to. Tak to jsou ty samolepky. Já se dívám, co tady je všechno ještě. Tam bude asi zrcadlo. Dobrý, takže prostě začneme a uvidíme, co kam přijde. No, tak jdeme na to trošku rychleji.
Tak, a tady je ten karavan hotovej teda. Já jsem to sestavila, bylo to docela těžký, protože těch samolepek tam bylo strašně moc. Tady se to muselo prostě dávat dovnitř, něco ven, takže bylo to docela těžký, ale myslím, že ten karavan vypadá fakt skvěle. Tady. To je hasicí přístroj. Pak tady máme nějaký šuplíky. Tam se asi něco prostě dá, asi kufry nebo nevím. Tohle. To je to, co vychází ze záchodu. Tak, tady nahoře ještě anténa. A když se ten karavan postaví, zůstaneme stát, tak se tady vysune tohle. Teď to nejde, takže normálně by to mělo jít tak. Tak, museli jsme si trošku vypomoct. Tohle spadlo. Tak, takže tohle se vysune a máme tady takový jako ochranu před sluncem. Podíváme se vrškem. A tohle to je, aby se to postavilo tak, aby to nespadlo. Vidíte, takhle by se to překlopilo. Takže můžeme se posadit dovnitř, jsou tam pohovky, je tam stoloček. Pak šuplíky, nebo skříněčky. Ale ty teda jako popravdě moc nejdou otvírat. No, pak tady máme postýlky. Ty jsou na sobě samozřejmě poschodový. Záchod, sprcha, to se zavře. No a to mi přijde fakt jako ten highlight celého toho karavanu. Tady jsou okýnka. No a pak je tady ještě, to se čerpá. Možná i jako je tam proud. A to se někam postaví. Hadička. Nebo prostě podíváme se. Mrkneme na to tou kamerkou. Tak dveře se dají otvírat, zavírat, to je jasný, to není problém. Co tomu říkáte vy? Mě to docela zajímá. Napište do komentářů, palec nahoru, jestli se vám to videjko líbilo, celkově ten karavan. Tak já to zase zavřu. Takže to přijde asi takhle. Super. Nejde to. Dobrý, už je to, už se to podařilo. Tohle na to. No a můžeme se rozjet. Takže napište do komentářů, jak se vám to líbí. Odebírejte a já se těším příště.